Zdravím moji malí psí penisáci. Říkal jsem si, že rozdám ten nůž a pak půjdem na další giveawaye, ale tak to, co jsem chtěl, jste neudělali. Stačilo 20 odběratelů. Parchanti, ale já vás mám moc rád a proto jsem si řekl, že se mi v inventáři válí nepotřebné věci, tak je taky rozdám. První věc Bajonet M9, Statrak TM, Dejtef vyhrává menší než větší než menší než větší než Futaku. Pak mi napiš na e-mail a domluvíme se, další giveaway bude na AVP Dragon Lore z Brusu Nový. Přesně tenhle a dále, protože nechci, aby vyhrál jen jeden z vás. Tu mám Desert Eagle, Chlaze, Nameback 0,00407813116 z Brusu Nový. Napište do komentářové sekce penis a máte šanci vyhrát a akce platí jen pro odběratele.